čaute lidi, já jsem Halmis.cz z našeho kanálu Crazy Boys. Já vás vítám u další speciální mapy od Diska. Tato mapa se jmenuje Defuse the Bomb a je to na tento princip. Je bomba, obří TNTčko, které bouchá. A my si máme defusnout a tamhle se nám ukazují různé kombinace. A zase používám texture pack od Diska. Diskopek nebo jestli. Tak, explosions necháme na, nevím jak to tam je. To nechám takhle. A můžeme se to pustit. Tak. Odkopeme. Odkopeme. Ani jedna není kombinace správně. Furt není ani jedna kombinace správně. Neustále není žádná kombinace. Možná, že máme tady něco tady s tím šlíkem, ale prostě nevím. Jo, máme 3 kombinace správně. No, to se seká. No, bože, že se nedivím, že to vůbec seká. Ano, máme 3 bodíky. No, jestli si nevybere péska. Hop. Máme shears. Tak. Bom. Tak, jo. Rychle, už máme jenom 20 sekund. Rychle. Aj, teď se mi to šklivě seklo. Vrátíme vlnu. Bom. Ano, zkusíme odkopat fialovou, jestliže zelená žlutá to není. Svák. Ne, co to sakre. No. A teď se nám to lezne, protože jsem si nejspíš nechal vybuchnutí na on. Omlouvám, jestli mi spadne Minecraft. A tohle je opravdu... Oh. A... No, nepovedlo se nám defuznout bombu. Ta svině mě svěděla. Mě taky spadlo. No, takže to by bylo zříceniny diskový mapy vše. Tak si říkám, že to asi svítit nemělo. O, to vlastně pěkně disko. Jinak speciální mapa od Diska bude ještě nějaká, nevím ještě jaká. A s tím hardcorem, nevím, jestli budu točit hardcore a nebo nějaký mod. To fakticky nevím. To asi nebude. To ještě popřemýšlím, to bylo takové, nevím. Fakt ještě nevím. Když mi řekněte, co byste chtěli. Drží víc, jakože hardcore nebo nějaký mod, v případě jaký mod samozřejmě. Chtěl jsem točit nějaký technik pack, ale nějak nevím, no. Takže se spadl, tohle bude krátké video, krátké jako to předchozí. Doufám, že vám to nevadí, mě teda ne. No a já se s vámi loučím s posledním pádem. Jo, tak, lidičky, čau.